Tak já bych vás chtěla hrozně ráda přivítat na dnešní večerní tiskovce. Ona to není jakože tiskovka, ale je to takový večer spojený s kapelou Charlie Strait a ze společností Art Invest, kde jednak můžete se klukům ptát na nové CDčko, které právě teďka vydávají, také na začátek jejich turné a také na začátek spolupráce se společností Art Invest. Kluci začali spolupracovat od počátku února 2012 a majitelem a také ředitelem společnosti je pan inženýr Pavel Zika a myslím si, že ho všichni znáte, nebo mnozí ho znáte, protože Pavel Zika přešel ze sportu k umění a tak, jak vybudoval velmi silnou společnost Sport Invest, tak se snaží o to, aby umělci taky měli velké zázemí, silné zázemí. A já bych možná Pavlovi teďka předala slovo, aby trošičku popovídal o spolupráci a o Art Investu. See, prova, 2, 4, 5, 6, 7, 8. Takže já bych vás tady chtěl přivítat, opravdu na velmi informálním setkání, hlavně s klukama, potažmo teda s firmou Art Invest. Asi bych tomu chtěl říct velmi stručně, protože pak se budete ptát hlavně kluků na jejich nový CDčko a tudne. Kdo a co to je Art Invest? Art Invest vznikla září loňského roku. Většinovým majitelem firmy jsem já. Já přicházím ze sportu, založil jsem před 13 lety firmu Sport Invest. A asi nejznámější dva svěřenci, který jsem vedl opravdu od jejich 15 let, tak je Petr Čech, který chytá v Chelsea, kdy my jsme se potkali spolu, když byl dorostence v Plzni a prošli jsme teda spolu jeho 15 let kariéry. A co se týče dám, tak asi nejslavnější svěřenkyně Martina Sáblíková, kterou jsem taky objevil, když bylo 15 a půl a ve svém dětském pokoji ve Žďáru nad Sázavou trénovala na Vlupetínkách krok na rychlobruslení a dotáhli jsme to společně ke třem medailem na olympiádě, dvou zlatým, jedním bronzovým. Takže chtěl bych, aby jsme dokázali něco podobného v umění, proto Art Invest, proto spolupráce s klukama. Myslím si, že, jak já jim říkám trošku familiárně šádlíci, tak jsou to kluci, kteří mají talent, který opravdu mají na to, aby se stali exportním produktem, aby překročili hranice tady toho státu a aby se stali vlastně v hudbě tím, čím se stal Petr Čech ve fotbale, Martina Sáblíková v rychlobruslení. Takže buďte vítáni, jsem rád, že jste přišli v jiném počtu a určitě máte spoustu otázek, říkám hlavně zejména na kluky, pokud mají něco na mě, tak budem rád odpovím. Takže vám přeju příjemný večer. Na vaše turné, ale nás by zajímalo, protože my jsme komunikovali s vaší mluvčí. Ano, s Míšou. S Míšou. Dámy a pánové, hezký večer. Já bych chtěl pozdravit časopis Bridge a vás všechny. Díky, že jste přišli. Hnedka na začátek, kromě toho, že je tady Lucka Malecká za Art Invest Holding, bych chtěl představit naší PR manažerku, která nás musí snášet, nás čtyři v autě, která nás vždycky třeba dokope k tomu, abychom odpověděli na nějaký rozhovor nebo byli někde včas. To je tady ta dáma, nebo slečna, v červené halence, je to Míša, takže kdybyste něco potřebovali, je tady pro vás. Teď vás poslouchám. Díky.
Takže ten náš dotaz by směřoval k tomu, proč zpíváte v angličtině. To je první dotaz. A druhý dotaz je konkrétně na nás časopis, protože my jsme se doslechli, že jste četli i časopis na střední škole. Tak jestli byste měli nějaký vzkaz pro naše čtenáře nebo něco zajímavého, co byste chtěli vzkázat studentům a středoškolách. Tak já bych odpověděl na to, proč zpíváme anglicky, a já myslím, že časopis Bridge známe všichni v kapele, takže to pak třeba mě kluci doplní. Zpíváme anglicky, protože nás to baví, já mám angličtinu rád, už od malička zpívám anglicky, je to cool, jako já, taková řeč, že jo, je to prostě. A samozřejmě prostě to jakoby tak nějak cítíme. Je samozřejmě lehčí napsat třeba text anglicky než česky, to si nebudeme říkat, že ne. Ale já si troufám říct, že i tak jakoby ty naše texty třeba nejsou jenom I love you, I wanna sleep with you right now, please. A tak, takže zpíváme anglicky hlavně proto, že máme takové velké sny, ke kterým nám doufám a věřím v toho pomůže i Art Invest Holding, Glastonbury a tak, takže proto. Díky vám. Máte nějaké další dotazy? Dobrý večer. Tak já bych se asi zeptal tak jako všeobecně, třeba i pana Zipu, co se jakoby od té spolupráce nejvíce, když třeba budeme mluvit na té rovině prostě výdělky, tak v jakém směru by nekud se měli pro vás spolupráce? Co si představujeme? Myslím, že to je jednoduchý úplně. Já jsem zvyklý z toho sportu dělat s absolutníma jedničkama, s absolutníma špičkama svého oboru. A proto jsme si zvolili i tuto kapelu, protože podle nejenom mě, já nejsem žádný všeználek, ale týmu, který máme, tak patří mezi velmi perspektivní kapely, co se týče evropského měřítka. A chceme opravdu s nimi, a myslím, že i to druhý CDčko to potvrzuje, překročit hranice, dobít Evropu, dobít svět. To jsou ty naše plány. Co se týče ekonomiky, tak samozřejmě nikdo nepodniká pro to, aby prodělával. Určitě třeba v začátcích se musí více investovat, než se inkasuje, ale každopádně tím naším smyslem, tím naší práce je dobře se bavit, přinášet kvalitní muziku, kvalitní písničky lidem v celém světě. A když potom bude nějaký výdělek, tak to je samozřejmě taková ta nadstavba, s kterou trošku počítáme. Jsme optimisti a vždycky jsme měli velké cíle, jak v tom sportu, tak určitě i v umění. Musíme investovat nejenom do té tiskovky, to si myslím, že ne, ale každopádně je to hlavně o práci směrem do zahraničí. To znamená, že nejsme spokojení nebo nespokojíme se s tím, co je český trh, kdy samozřejmě si vážíme českých fanoušků, ale investice především do zahraničí, to znamená cestování, dělání proma, zvání sem všech možných lidí, kteří mají do toho cíl ve světě, vývoz kluků do světa, to všechno je spojené nejenom s investicemi, neberme investice pouze jako peníze, ale berme taky jako spoustu času, spoustu kilometrů nacestovaných. A to si myslím, to je investice, kterou by ten artist měl dávat, jako dával Petrovi Čechovi nebo Martině Sáblíkovi. Ještě podotázka, hodláte využít toho sportovního světa, to je prostě toho vývoz? Samozřejmě, když se podíváte na listinu fanoušků Chelsea, jsou to ty největší hvězdy, světový pop music a různý producenti, manažeři a tak dále. Takže i Petr Šek, který teďka chytá zrovna hrajou v Neapolí druhý odletný zápas Champions League, tak počítáme s jeho pomocí. Svět je malý a vlastně ten svět show businessu a sportu je hodně spojený a proto i ten můj sen byl zkusit něco v kultuře, v umění, propojit to se sportem a ti lidi se vzájemně doplňují, lidi ze show businessu rádi chodí na sport, lidi ze sportu rádi chodí celkově na show business, umění, kulturu, to je na to správně nazvat. Děkuji taky. A na předběžné plány máme. První, kdybychom chtěli odstartovat, nejsme žádný troška, že to znamená, zajímají nás hlavně Britské ostrovy. A festivaly, které jsou tam konají. A kde jste takový přišel ve sám? Jste slyšel, že jde v rádiu a vypadám, že jde v rádiu. Thank you.
já nechci pořád mluvit o Petrovi Čechovi, ale já jsem přišel na Petra Čecha na základě doporučení lidí, kteří chodili na drostenské zápasy, a na kluky jsem přišel úplně stejně na doporučení lidí, kteří rozumějí muzice. A vy sám posloucháte co? Já sám poslouchám tamhle studi Andrea Kalivodová, takže velmi rád poslouchám její písně. Chodím rád na Carmen a další opery, kde účinkuje, ale současně velmi rád poslouchám kluky, jak to je první CD, jak to druhý. Všeobecně si bych chtěl říct, že kvalitní věc je kvalitní věc přes všechny možné hudební žánry. Máte ještě nějaké dotazy? Kluci, chcete vy něco říct? Prosím, Alberte. Víte, já jsem moc rád, že jste přišli, a já si od dnešního večera slibuju několik věcí. Ta první věc je, že jsem rád, že tady znovu potkám lidi, které tu vidím, takže jsem rád, že jste přišli. To je první věc. Druhá věc je, že tady máme to CDčko fyzicky. A chtěli bychom vám ho všem samozřejmě darovat, ať si ho prostě poslechnete, protože si vás vážíme. Já bych chtěl představit naši kadeřnici, pokud se vám líbí účes. Jmenuje se Nina Krajčo, je z Bontonu, což je salon tady na Jaltě, tady je Nina Krajčo. Takže jenom jsem chtěl říct, že v mých očích je tenhle ten večer takový večírek pro lidi, kteří nás podporují, kteří nám fandí, kteří s námi třeba nějak už se spolupracují. Ještě takhle vidím jakoby v uličce člověka, který vlastně zprostředkoval celé nahrávání té druhé desky, která je tady k dispozici, Samon ze Slow Heartbeat ve skvělém švýcarském studiu. Jmenuje se Michal Kořenář, takže drahý Michal, jste tam. Takže já bych vám chtěl jenom všem popřát prostě hezký večer. Hlavně prosím vás, si nestyďte říct o tu desku. I ve více kusech. Přijďte a řekněte, prosím vás, já bych chtěl třeba 5 CDček. Zkuste to, já myslím, že jsou tady lidi, kteří vám ty CDčka dají. Já se tvářím, že jich je prostě pořád dost. Takže krásný večer, díky, že jste tady. Dostanete CDčko, chlebíčky, víno a tady dor. Je tady ještě dotaz? Pardon. Mě zajímá ten strop těch CDček, kolik můžete darovat. Já si myslím, že to je otázka právě na náš management. Já bych chtěl pozdravit svého otce, který stojí tamhle, jmenuje se Pavel Černý, právě se schovává. Takže ten vám na tuto otázku určitě velice rád odpoví. Fyzické podobě je momentálně v České republice vydané, ale jak asi víte, tak je na iTunes po celém světě, ve všech iTunes obchodech, dále je na Amazonu a ve většině elektronických obchodů digitálních mání. A to ještě, jestli můžu dodat, tak od pátku bude to album v Anglii, kam letím do Londýna, mám tam už nějaké pracovní zkoušky. A v obchodech? Nebude v obchodech zatím, ale... To jednou bude v Anglii. Takže... držíme pěsti a ono to přinese štěstí. Ano. Tak jestli prozradujete část počty stažení na iTunes, případně na Supraph Online? Na Supraph Online, tady je, k tomu asi nelíp může odpovědět buď Tonda, anebo... Tonda, řekni, kolik je teďka na iTunes. Na Supraph Online. Jestli vám nevadí to zveřejní? Tak... Nevadí, klidně to řekni. Na Supraph Online je to dneska asi 400 kusů desky. Tady kluci úplně na první místo, co se týče stahování. V rekordním čase. A co se týče iTunes, tak tam ty statistiky jsou přístupné asi s půlročním zpožděním, takže momentálně bohužel nemůžu říct. Nebo možná menším, tak nějak nebo. Ale momentálně nevím. Ještě jednu otázku mám. Jestli už je jasné, na kterých letních festivalech, samozřejmě myslím spíš větší, Charlie Strader. Budeme určitě na Sazava Festu, budeme na Rock for People, budeme na Open Air, budeme na Otvíráku.
Možná budeme na Kalorze Ostrava, minimálně jako diváci, protože tam nás to prostě baví. A ještě na spoustě dalších festivalů, ještě se rýsuje Grape Festival na Slovensku a takové ty menší festivaly na Jižní Moravě. Tak náš názor na to je momentálně takový, že důležitější je hraní, takže teďka plánujeme turné jako support s nějakou větší kapelou po Evropě, dejme tomu prostě na měsíc. A myslím si, že tohle je nejlepší způsob, jak si budovat nějakou fanouškovskou základnu. Než samozřejmě vydání desky fyzické v dalších zemích je pěkné, ale pro nás momentálně je efektivnější hrát. Máme něco rozjednaného, ale nechtěl bych to říkat, protože není to ještě, není to jistý a kdyby to nevyšlo, tak... Odkud ta kapela je, třeba jenom pro zajímavost? Z Ameriky. Tak mě samozřejmě mi Chris Martin velice přitahuje. Já mám Chris Martina vlastně jako strašně rád jako osobnost a tak. A určitě kdyby nebylo Coldplay, tak třeba bychom nehráli tak, jako hrajeme, což neznamená, že v dnešní době nějak moc extra posloucháme nebo kopiujeme, to si nemyslím. Ale samozřejmě jakoby ten koncert, jako byl by to pro nás určitě určitým způsobem splněný sen, kdybychom si tam mohli zahrát a třeba se to podaří a třeba ne. A minimálně tam s klukama půjdeme, protože tam jsou super předkapely jako Frank Ocean, Marina and the Diamonds. Ty nás baví. Já ještě doplním Alberta. Takže páně, na Coldplay se pracuje velmi intenzivně. Teda nemáte už žádné dotazy, tak já vám děkuji za čas. Přeji hezký večer. Samozřejmě si nabídněte cokoliv, si budete přát a budu se těšit zase opět na viděnou. Díky moc. Alberte, momenty. Takhle blíž, běžte blíž, prosím. Můžu poprosit tady nahoru všichni, teď. No zase ta Hermína. Ale a bylo by hezký, kdyby Andrejka rozřezávala. Jo, kdybych já jako... Jako ženská, no, jako. Ale vem ho ze zhora, tak. A chlapi blíž k ní, pojďte. Ale tak je brutální, prosím tě. A brutální. Takový jsou takový předky umělci. Andrej! Já jsem teďka spálně, do hlavy ne, prostě jo, takže jako...